Ahoj. Čau. Pojďme se pozdravit balónkama. Čau. Čau. Ahoj. Ahoj. Čau. Pěkný tričko. S tigrem. To mám do Tiger Teamu. Do Tiger Teamu? Trénuješ? Neperu se. Nepere se. No, já se peru za vás. Shit. Oh shit? Řekl jsem moc. Ježíš, a jo. Začni, pojď. Máš rád čablozubý tygry? Mám rád čavlozubý tygry. Máš rád Six Seven? Ještě jednou? Máš rád Six Seven? Six Seven. Co je to Six Seven? To je taková blbost. Strašná. A doma, nemůžeš být ani ve škole, ani doma. No to říkal ve škole se všema. Tady můžeme. Tady nejsme ve škole. Co je to Six Seven? To je 6-7. Modrý 6-7. Six Seven? Modrý? Co to je? Modrý. Co to je hlavně? To je taková písnička z Rosou už. Vůbec ne. OK. Dejme tomu, že mám rád Six Seven. Ty jsi byl někdy při zápasech takka? Hele, většinou do toho zápasu jdu už vykakanej. No, tohle je to jako, budu upřímnej, je to takový můj jako noční můra, víš, tady tohleto. Že by se tady tohleto jako stalo, ale... Nejhovínka. No, to já vím, no. Tak všechno to je normální, ale většinou jdu do zápasu už vykakanej, čistý, jenom... Vyčuraný taky? Vyčuraný taky. Těsně před zápasem, než jdu do zápasu, tak se tam jdeme vyčůrat. Jedna paní mi dá kelímek, já se vyčůrám do toho kelímku a oni ten kelímek potom testujou, jestli tam nejsou nějaký zakázané látky. Jo, to se mi taky už podruhé stalo. Když jsem byl u doktorky, tak jsem musel taky čírat do kelímku. No, přesně, tak to je podobný. Já jsem viděl... Vy byste už mohli klidně začít, ale já jsem to začal v 16. Myslím si, že když bych začal dřív, tak bych mě Takže to... tak v 10. No klidně v 10, klidně, kolik je ti? 7. No, klidně v 7. Já si myslím, že třeba judo, karate, wrestling, Na judo se spíš bojuje. no všude se bojuje. Akorát ta forma, někde boxuješ víc, Taky nemůže bojovat. na ulici, že se porvat. Kostely a tak. Máš bráchy nebo segru? Tady Bráchu, když bys chtěl třeba ochránit bratra, když by mu něco hrozilo, nebo někdo by ho... prosím vás. No, tak poprosíš mě. Jenže na to by třeba nebyl čas a já bych tam třeba nebyl, tak to musíš vzít do rukou ty. No to jsou kroužky a všelijaký... Já třeba dělám jiu-jitsu, Jo, brazilský a tradiční. jak dlouho? A ještě dělám kickbox. Jak dlouho? No, jiu-jitsu dělám přibližně 3 roky. Jo, krásný, to už něco umíš. No a To už by ses mohl zastat jeho bráchy. čemu bych se měl věnovat nejvíc? Kolik tě je teďkom? 12. No, tomu, co tě hlavně baví. Jak uvidíš, jestli ti to půjde víc a víc, tak se k tomu klidně víc zdokonalovat, rozvíjet, ale zůstat hlavně u toho, co tě baví. Co ty? Tygře? Já chodím na tajíčky. Tygříky? Jo. Jo. To jsem ještě nedělal, ale nyní může být spolu třeba. A tajíčky nechodí, to je skvělý. Tak já půjdu sám. Budu první. Když mi bude sám na ty kříky, tak tam klidně vlez a ukážeš nám, jak umíš bojovat. Tak jo. No, Nad máš záchodem, jako, že ještě nějaký jako koníčky, který jako děláš víc, třeba taky hodně než jako míň než ty bojový sporty, ale i tak. Ale rád hraju třeba na PlayStationu. Dělám většinou věci, které jsou kolem těch bojových sportů a A nebo malý věci děláš. malé věci, velké věci, všechny věci. Na záchodě velké věci. Já vím, co tím myslíš. Jo? Jsme na stejné lodi. To jsme na stejné lodi velkých věcí na záchodě. No a ty koníčky. Hele, hraju na plejáku, čtu si, jdu se projít. Čtete si nově nějak knihu?
Knížku moc ne, když už něco čtu, tak třeba jenom telefon. Ale na záchodě se nemá číst nic. Na záchodě se má zatlačit pořádně, spláchnout a jít. A utřít si zadek. Ale si zadek. No, to jsem zapomněl úplně. Takže prostě já jdu se vykadit, neotřu si zadek, No, když máš bidet, tak si můžeš pustit trysky a to ti umije zadek. To má můj děda, on má totiž kosmonautský záchod. No jasně, přesně to je on. Ten mám taky. Všechny tlačítka a nevím, co to znamená. A nikdy jsem to nepověděl. Tak to zkus použít. Ale Však jo, uvidíš příště, tě to překvapí třeba. a máte rádi kočku? Mám rád. Prostě kočky. Mám doma kočku. Mám doma kočku, co je na mě zlá. Já mám doma kočku, která chodí ke mně na záchod. Má kočka má svůj záchod, ne? Jo, ale ona tam chodí, jakože když tam jdu já, tak ona tam přijde, Přijde protože taky. má Jasně. ráda. Ale nechodí na ten záchod. Ona nechodí, ne. Za tebou přijde. Jo. Zvířátka jsou chytrý. Jak? Jaká je oblíbená pohádka? Mašinka Tomáš. Ne, dělám si srandu, to jsem ani neviděl. Hele, normálně jsem byl v kině na pohádce. Já vím jaký. Jaká? Zootropolis. Hele, na to chtěla jít. Už jsme byli Na Zootropolisi jsem nebyl. Jmenovalo se to GOAT a bylo to o basketbalovém týmu. Jo, to jsem chtěl teďka říct. No. Tam je takový ten basketbalista. Jo, víš, jaký zvíře hrálo toho basketbalistu? Králík. Nějaký, jo, koza. Je to hezky, dovtípil ses jako, že je GOAT? Nebo, jo, hezky. Proč máte na ruce 2 hodinky? 2 hodinky, tyhle mám, protože pro mě něco znamenají a tyhle mě měří vitální funkce. A máte rádi balonky? Mám rád balonky. T-Rexa. T-Rexa? Jasně, že jo, T-Rexa miluju. A měl jsi někdy dřív vysněný auto, ale potom jsi si stejně koupil jiný. Měl jsem vysněný auto, A už máte rozbitý auta? teďko mám rozbitou zadní světýlko, tam mám rozbitý, Jo. Tak proč u vás na silnici nebyly posypaný kamínky? protože bydlím v lese a tam jsou strmý cesty, šikmý cesty a tam nejezdí žádný silničáři. Jel lesem a boural jste stromy? Ne. Jel jsem ze své chaty a tam byl kopec a já jsem z něho klouzal, až jsem sklouzl a opřel jsem se tím světlem o strom. Nakonec jsem si koupil takový auto, který jsem chtěl. A pravý nebo levý světýlko? Pravý zadní. Nějakou přezdívku? Měl jsem dřív přezdívku Denisa. Doufám, že jak se jmenuješ? Vicky. Hezký jméno. Pak jsem si to přejmenoval, udělal jsem si svoji vlastní přezdívku. A jakou? Udělal jsem si taky 3 písmenka, které jsou moje značka taková. Jsi chytrej, hezky. Je tvůj nejoblíbenější dinosaurus? Máme rád T-Rexe, mám rád Spinosaura. Teď mě kamarád dal, Dinosaura ale nikdo ani nezná. Spinosaurus je krutej, protože je obojživelný. On se pohybuje jak pod vodou, tak na souši. A Triceratops. Já Ještě mám dobrý. knížku jako švířátka. A jsou tam dinosauři? No. Ne? A mám knížky jako o dinosaurech, ale ten T-Rex měl jako kožist. Měl kořist? Jo. Jo. A moc No, byl to lovec, no, predátor většinou, no, takže. a loví mas. No jasně, masožravý. Šalot a krokodýl se prají taky. Že se perou, jako spolu. Žralok a krokodýl. To bych chtěl vidět ten souboj. A máš rád obry? Obry? S obrama bojujete? Ne. S obrama se nebojuje. Obry musíš přechytračit. A jaký sladkosti? Třeba od Mixitu. A máte rádi, když si upečete ptáka a sníte ho? Já vím. Moje přítelkyně mi vaří slepičí polívku. No tak co? Teď máš kuřecí, jíš někdy kuřecí maso, kuřecí stejky? Jíme prostě normální polívku, ne slepičí. A jakou polívku teda? Třeba slepičí? Tak moje
babička mi koupila nebo udělala jahody a místo toho vzala mixit a spletla si to s tou druhou, takže místo těch jahod mi přivezla ten mixit. A to super, měl jsi radost aspoň? Bylo to lepší než... Ne, já jsem se těšil na jahody. Tak dneska, ať chceš nebo ne, já myslím, že jo, za ty pěkný dotazy, co zdával, dostanete nějaký mixiťácký dobroty. Všichni máte tady příchuť malinovou. Kdo si dá popcorn? Já. Můžu házet? Oh, Můžu házet? Kdo chce? Chytáš? Chytáš? Tak aspoň nastav takhle košík. Já se ti zkusím trefit. Takhle košík. Jo, hezky.